Seekinga asi uděláme bez sázek, Šíma si myslím, že úplně nespěchá. Takže dáme potom sázky u pana Šímy. Takže Seekingu, aby jsme tě nezdržovali. Tvoje E3, E2 odměny, nebo co si to, co to tam máš? Jdeme otevřít právě teď. Players pick number one. Za to, jak spěcháš, snad nic. Coop Maniers nebo Weghorst? Říkej, bráško. Je to asi jedno, že? Ano, Weghorst, výborně. Druhý players pick je... Kámo, si toho Vamangituku, toho bych bral já. Vámo. Bereš Vamangituku? Nice. A třetí players pick... Pan Buffettimbi Gomis. To jsou špatný players picky, ten Vamagituka je dobrý, toho bych bral já. Nechci Bayern, rozhodně nechci... Já jsem otevřel 100 kápek, nevadí. Já nechci rozhodně Bayern a nechci PSG, tyhle dva týmy, jinak je mi to jedno asi. Nebo možná nechci ani City. Protože... a Volkout. PO Carvajal. Sorry Stu, sorry. Uklikl jsem se. Jo, wannabe Hector Bellerin, ne, hlavně wannabe Hector Bellerin. A Jorginho! Ono, i když prostě někdo dostane Porto, tak ono to Porto taky umí zahrát, no. A jo, Leo Šiček, jo, včera Kanté top, ty vole, včera Kanté jako neuvěřitelné, kámo, ten sprint v té 94. minutě, výborný. A pan Vegi. Inform Vegi. A ten něco stojí, ne? A Liverpool taky, jo, vlastně Liverpool. Ale jako z Liverpoolu nejde takový strach, třeba jako z Liverpoolu nejde takový strach jako z Man City třeba. Liverpool bych si klidně možná i přál, protože ty dokážeme úplně jako nebo ne v klidu porazit, to zas ne, ale radši teda Liverpool než City. No nic, počtiu. Team of the Week pack. Teď CR-ko, jo, on tam není. A máš Volkoutíček, bráško. A Coop Maniers. To je to stejně jak Weghorst, ne? 56. Ještě nevím, jestli tam ještě někdo může být, já jsem nekoukal na ten Team of the Week, protože Seeking furt spěchá. A Buffettimbi Gomis, kolik stojí ten Coop Maniers? Už jsem zalekl. 50k, no. GG. Dobrý, pánové. Dobrý. Tak máme tady Šímovi Elite jedničkový odměny. To taktéž vezmeme celkem rychle. Players pick number one, pak půjdeme na ty moje. Asi Diego Jota předpokládám, to není úplně špatný pick, on má celkem dobrou kartu, jenom teda škoda, že už jsme teda jako skoro na konci března, no. Dále Buffettimbi Gomis, ještě nemáme 86. A třetí players pick. Weghorst, tak je tam. Je tam Weggy. Šími, jsi spokojen? Nejsou to úplně špatný players picky. Sice si tam neměl Vamangituku, ale... Děláme dneska MM. Zdeněčku, možná, když na to budu mít hráče, tak můžeme udělat MM. Dneska s Primer... Dneska s... Počkej, máme Walkout. Já to přehltnu, to co si napsal, jenom se podíváme, co tady máme. Nizozemskou háhu. A Vegi, Rikečko, dívej, můžeš slavit, bráško. Dneska už tak třetí Weghorst. A já ho 100% budu mít taky. Jsi měl zmit lomeno Prime Icon Packu Prime Ria. Výborně, čověče, to je GGčko. A tohle není špatný pack úplně. Vegi, Henderson, Leno, Rui Patricio. Not bad. Uvidíme, co nás čeká v top osmičce, no. A back to back walkout, takže dva walkouty máme, pánové. Francie SO, co to je? Laporte. 87. Nepůlnul. Z gold 1 nepadá. Laporte, Jako, Munain, Areola. Nic moc teda. Dobrý pánové, jdeme v rychlosti teda otevřít ještě ty odměny Simonoviče a pak budeme mít ještě prostor na to si pokecat, protože budou moje odměny. Takže Šímo! Já ti přeji hodně štěstí. Je to sice fanoušek Tottenhamu, ale tady musíme přát. Šíma Šímanovič, Elite 1. Francie, kdo? Co? Kdo? Buffettimbi Gomis. Já totiž nevím, kdo je úplně v tom týmu do week. Já si to pořádně nepamatuju. A francouzská vlajka je skoro vždycky dobrá, no. Hele, skoro Mbappé, no.
Vámo zářeb, Tottenham konec. A Gabriel, ježiš Gabriel, Fonte a Pašalič. To je spíš Elko, no, tady tohle, pánové. No pojď, pane Šímo. Pojď, ještě jeden walkoutíček. Bude tam Vegi nebo tam nebude Vegi? Máme tam walkout, dívej. Nizozemská vlajka, ne, německá, nevím kdo, SOZ. Thomas, já, Naturlich. 89, to je dobrý. Šímo, to je W. Šímo, co? To není vůbec zlý, ne? To jako si myslím, že solidní. A dívej, ty tam budeš mít ještě někoho. Gikijevič a Deprevilie. Ale to má za 90 asi solid. To jsou dobrý odměny jako za mě asi, Šímo. Počkej. Jo, ještě pro YouTube musíme ukázat Team of the Week. 25, Diego Jota, Weghorst, Lautaro, Politano, KDB, KDB kolik? 600k, vůbec nechápu, proč by někdo za tohle dával 600k, ale rating chápu, rozumím. A KDB, high, 52k, Weghorst, Diego Jota, to je W, 200k. Coop Meniers, Páďo. Thomas Milla, 100k, ne 90k vlastně, to jsme punuli ušími. Navas, 70, 60. Tierney, ale Tierney 100k. No tak dejte mi hráče z Arsenalu. Mám Angitu, chci z Players Picku. Tohle chci z Players Picku, pánové. To vezmu. Pokud tam nepadne žádný, samozřejmě velký rating vedle něj. Ale mám Angitu, kdybych chtěl z Players Picku. Elite 1. Asi skoro 27-3, ale mohlo to být teda daleko lepší, ale mohlo to být i horší. Čili jdeme na to. Doležel tady chtěl pick, on tady poslal, myslím, bytíčky na to. Takže vámo, pane Doležele. Weghorst, Coop Meniers, můžeme vzít Vegiho, ať má pan Rikečko radost. Další... Politano třeba a třetí player pick. Vamangituka, prosím. No mi prostě nepadne ten Vamangituka. Jaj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 
otázky. Za to může chat, protože furt po mě chce, abych to otevíral. 5 z 10, no jako nic extra. Vezmu 84, kašlu na to, nemám plánu asi teďka dělat žádný jako SBC, kde mě pomohla 86. Prá, jdeme na to, pánové. Vzácný megapack. Ježišmarja. Já nemám stlumenou hudbu, ale otevíráme vzácný megapack a volka utíček. Portugal. SOZ, Bruno Fernandes. To je pár coinů k dobru, si myslím, či? Bruno Fernandes 87 stojí 46, to je fajn. To je dobrý. Z 55 kpků, ježiš, Edegaard. To je fajn, to se mi líbí. CR-ko, jako tlačil jsem tam to HU, že? Když to ten CR-ko, člověče, má být nějakým promu nebo ne? Nebo proč mu vlastně nedali za hat-trick? A další volkautíček, už druhej. Proč mu vlastně za hat-trick nedali Ivko? Ježiš, počkej, a tak to není špatný, ukáž? Do, obláček, to je top. Proč jsem řval, však oblak 91, to je dobrý. To je 99. To jsme udělali stopade jenom tady z těchhle prdbalíčků. VVL. No to kámo. Chiellini. To je dalších 40. Walker, ten už asi žádnou hodnotu úplně nemá. A taky 40, 30. Kámo, tady je reálně jako 200k v tom peku. A Pašalič. Chelsea Legend. Jako super. No nic, další 100 kápek, pánové. A walkout. No čověče, tak ten já, jak jsem potahanej. Portugal. Tyjo, dej tam vylezlo to SU Diego Jota, 200k dalších. To by bylo nice. Ale José Fonte, no. Gnabry, 84,
Not bad. Co v duplikátech? Neni. Neni, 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 neni. Let's go, jdeme na to. Tak pojď. Tohle je pro Dýna UT, oba dva tyhle týmové weekpacky. Coupe Meniers. Coupe Meniers. 50. Nice. Asi pohoda. To je asi cajk. Pane Dýňo, pojď na to. Potřebuji toho KDBčka. Další volka, člověče, máme dneska převolka autováno. A znovu. Ale to znamená, že tady jsme jako 120k profit udělali, čili sázka. To 20 asi vyšla. Jose Fonte. Škoda, že ne pan Diogo Jota. A tohle GG. Tyhle odměny byly jako tuším si myslím, že možná nejlepší odměny vůbec moje tenhle rok. Já jsem podle mě nikdy neudělal takhle velký profit, ne? Neberu jenom týmu do packy, ale obecně beru prostě i ty normální packy. Jo, vlastně mě padl ten Ronaldo. Jo, tak to nic. No tak druhý nejlepší. Tak druhý možná.